Což je asi možná chyba, když sem lidi chodí za tím Diablem a za novinkama v češtině, ale... Zatím to tak, já zatím to nehodlám nějak měnit. Je, hele, dvojpek. Ještě, že to nebouchá, takže to v klidu. Legendárčička. No, to mohl být krásný trojpek, tam je další žlučák. Jo, dobrý, mám Berserka, tak jsem se strašně bál, že mi to zabije, bez Berserka. Dva klíče, dva dechy. Hezký drop. Co to tady pročistím silí? Tyjo, tady jsou snad jenom tyhle bossové. Co to je za šílený rift, když už je... Tady ty moby jsou... Já to vím, myslím jako i potom, že existuje nějaký tvůj kanál, proto koukáme pod video na Twitter, YouTube a tak dále. Je jasný, chápu, rozumím. Ne, jsou tu jiný mobil, já už si myslel, že nejsou. No, ale hele, další. Tenhle ten rift, no a další, wow. To je jako, ježišmarja, tady to ale bude asi bolet, jestli to začne bouchat. Jož a další elitku jsem na sebe natáhl, to si děláš srandu. Vidíte to? Tady jsou sami tady ty exekutione, ježiš, jak to říct česky, no prostě tady ty, jak to vysklonovat. To je jako neuvěřitelný rift. Fakt se mi málo kdy stalo, že v riftu prostě bylo složení bossů z jediných jakoby typů. Oh, to je lak jak prase. Já to chci prosnat. Ne, dobrý, už se to klidně. To jako... se to včička. To je fakt hodně zajímavý. No fakt, samý tyhle elitky. Kromě jedních. Velice, velice zajímavý jako tohle. Fakt zajímavý. Takový ryb jsem ještě nikdy, za celou dobu co hraju Diablo, jsem fakt neviděl takový ryb, že by byly stejný prostě elitky ze stejných mobů, všude. No a zase, to je fakt hustý. Tohle hodíme, tohle si hodím do highlightu, protože to je fakt hodně zajímavá věc. Takže se předem omlouvám, ale na chvilku vypnu stream, abych to pak našel. Legendárčička. Super. Tak to jsem připomněl můj první maraton, když jsem po instalaci ze Skore týmu udělal svůj 48 gaming maraton. No jasně, my jsme na PD taky dělali maraton kvida na svátky nebo na něco. Ty kráso, ale jako začíná se mi to vymykat kontrole tohleto, protože nabírám na sebe čím dál více elitek. A ta hra začíná mírně lagovat. Trošku to zmírníme a uklidíme. Bych to viděl tak, že se na to vykašlu, už tady další elitky hledat nebudu. Tak. Tady vybiju ty dva muby a jdu radši do teplíčka. Nebo do teplíčka, no. Prostě do města v klidu. A do toho ta hudba, to je prdel, Cyclope. Jo.